Franku, jsem velký fan tvojí práce. A zde je kopie dabingu pro ukázky na nového Harryho Pottera. Kopie jsou pro amatéry. Prostě pust trailer, pořádně to vohul a radši ústup před vokální lavinou. Dobře, ale jak budeš vědět, co máš říkat? Viděl jsem všech 9 dílů, takže sakra vím, o co tam jde. OK, pouštím ukázku. První pokus. Toto je poslední dobrodružství Harryho Pottera. J.K., nebo jak se jmenuje, a její nejoblíbenější postavy, tak jak jste ještě neviděli. Totálně ušmudlané. Připravte se na ultimátně špinavou bitvu. Střih, Franku, prosím tě, mohl bys pokračovat, až si pročteš scénář? A co by řekl Morgan Freeman o čtení ze scénáře? Záleží na tom, zda by se jednalo o VHS-ku nebo... Zapni nahrávání a dávej bacha, nedostaneš žiadlo. Od včely. Od včely? Včely. Jsou totiž přitahovány mým medovým hláskem. Dobře, dávám si pozor na včely. Můžeme jít znova? Všechny hlavní postavy budou strašně bulet a žádná tvář nezůstane suchá, protože Pleška... Voldemort. Plešomort. Voldemort. Baltimore má všechny místní mídla a prej to je tentokrát legální. OK, střih, tohle ani náhodou není děj toho filmu. Ale to je jen další inkontinence. Asi myslíš kompetence, že? To jsi řekl ty? Ne, jo. Harry je Tubman a Vlaštovky smrti. Je úplně první film, ve kterém se střílí v naprosto zpomaleném pohybu. Černé kočky palte. Svědčí o tom i závěrečné zúčtování, při kterém se Harry s plesnivákem navzájem střílí svýma laserovýma hůlkama. A vy sledujete, kdo dostřelí dál. Oh, obrovská hůžovka! Wow, kurva, ta vypadá opravdicky. Armáda padouchů bude až překvapivě nešikovná zabíjení hlavních postav. A čuňovice zhoří do základu. Bradavice. Bradavice, vepřovice, stejně všichni vědí, o čem mluvím, i kdybych tu měl hovna. Žádná tvář nebude čistá, nikdo zase nestihne domácí úkoly a zrzci to stopro nepřežijou. Larry Trottle a špinavé poštaře, část druhá. Sága začíná nyní. To teď končí. Je to poslední díl. Gary Proper a Relikvie smrdí. Přístupno od 18 let s elfýma bradavkama. Buď se na to dostaneš, nebo ne. Můžeme to prosím, sejít ještě jednou celé od začátku. To ale nepůjde. Proč? Pač jsem se tu vykadil. Proč bys to dělal? Protože tohle místo je zasraná díra. Jen se na to mrkni. Klídek. Hodný pejsek. Určitě najdeme jiný způsob. Hodný pejsek. Dobře. Ty jsi opravdu hodný pejsek.